Krásný den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Chráněná dílna Lidumila definitivně změnila působiště. Na místo stísněných prostor v mateřské škole speciální získala velké dílny v domě služeb na Svatováclavské ulici. Chráněná dílna Lidumila, která dává práci šikovným švadlenkám se zdravotním omezením, funguje v Uherském Hradišti už 20 let. K významnému jubileu si její zaměstnanci nadělili hezký dárek v podobě nového působiště. Z velmi malého prostoru v sídle speciální školy se totiž přemístili do takzvaného domu služeb na Svatováclavské ulici. Tady mají k dispozici velkou šicí dílnu, nezbytné skladovací prostory i důstojné sociální zázemí. V pondělí dopoledne tak chráněná dílna uspořádala malou slavnost, spojenou se symbolickým znovu otevřením. Ještě stále se zabydlujeme, protože, jak se říká, je lepší vyhořet, než se stěhovat. A ono, tady, když si vezmete, kolik špulek nití a všeho, než se přestěhuje, myslím si, že ty prostory jsou důstojné toho, aby ty děvčata, která se snaží tady opravdu tu práci odvádět krásnou, se mohla přeslec v šatně, nemusíme dělat jenom nějaké závěsy, tak jak jsme to měli na starém pracovišti, a tak doufám, že se bude všem tady dařit a že budeme mít práce dost. K novým prostorám pomohlo dílně město, které uvolněné místo nabídlo a pro potřeby charity také částečně upravilo. Těch důvodů bylo několik. Jednak město spolupracuje s chráněnou dílnou dlouhodobě. Zároveň jsme tam viděli i ten další efekt, jako uvolnění těch původních prostor ve prospěch speciální základní a mateřské školy, která taktéž potřebuje další prostory pro svůj rozvoj. Já si myslím, že každý, kdo umožní lidem, kteří jsou na tom trhu práce nějak diskriminováni, v tomto případě svým zdravotním stavem, si zaslouží obdiv a samozřejmě poděkování. Chráněná dílna v současné chvíli zaměstnává 20 lidí, kteří jsou buď sluchově postižení, trpí epilepsií nebo pourazovými a pooperačními trvalými následky. A s větším místem by dílna mohla zaměstnat i víc lidí. Když tak po novém roce bychom rozšířili, máme rozjednané nějaké zakázky, pokud by se nám podařilo tady tyto zakázky dotáhnout do konce, tak bychom mohli i rozšířit tady naše řady. Roztroušená skleróza je nevyléčitelnou nemocí, která se dnes už dá zastavit. Nutný je k tomu pravidelný pohyb. Přesvědčili se o tom už i lidé v Uherském Hradišti. Putovní expedice s názvem Hledáme dalších 16 000 dorazila v neděli do Uherského Hradiště. Dává si za cíl stmelit lidi s roztroušenou sklerózou, vzbudit v nich touhu cvičit a přivést je na Mars. 24-hodinový maraton pro lidi s roztroušenou sklerózou v březnu roku 2016. Všecko to vzniklo vlastně myšlenkou cvičení pro pacienty s roztroušenou sklerózou maraton. Pro pacientů s roztroušenou sklerózou, který jsme mysleli před 5 lety, a již se cvičilo 4 roky a na posledním ročníku cvičilo asi 1000 cvičenců, nechci říkat pacientů, a v celé republice by mělo být 17 000 pacientů. A tak jsme si řekli, co kdybychom je šli hledat, a požádali je, jestli by si s námi nešli zacvičit ten příští rok. Proto hledáme těch 16 000. Cvičení a přednášky se v Hradišti konaly poprvé. Dorazilo na ně 30 lidí a společně ušli přes 108 000 kroků. Je to nemoc mladých lidí a samozřejmě, co si budeme říkat, zarazí vás v rozletu. Je to nemoc, která ze 75% postihuje více ženy než muže. A je to nemoc, která, nebo verdikt roztroušené sklerózy, verdikt konečný, je to nevyléčitelná nemoc, ale to, co vlastně si můžeme říct už dneska, je to nemoc, která se dá zastavit. Zejména právě cvičením. Z expedice po 16 městech vznikne kniha s životními příběhy lidí s roztroušenou sklerózou. Mezi nimi bude i Alena Filová, jejím patronem je ředitel divadla Karel Hofman. Záštitu nad akcí převzal starosta Stanislav Blaha a senátor Ivo Valenta. Vinobraní v sadech oživily hlavně bzenecké drmolice a klebetnice z hluku. Lisovaly se a stáčely hrozny, z kterých by po zpracování měl být Riesling rýnský. V sadech se v neděli uskutečnilo pravidelné vinobraní. Na hrozny vyrazili chlapy už o 7:30 ráno, aby byly čerstvé. Pak už ji jenom mleli, lisovali a stáčeli. Chtěli tak připomenout všem, jak se vlastně víno dělá. Lidé mohou chutnat tu šťávu, z kterých
Tady následně bude burčák a potom víno. Tentokrát je to tak jako loni, Riesling Grýnský a jsou to hrozny z Mřackého vinohradu, takže kopec za námi, v podstatě objeden kopec za námi. Aby při stáčení neměli chlapi dlouhou chvíli, před kulturním zařízením jim k práci zpívali mužské sbory z Kudlovic a Derfle, ale i bzenecké Drmolice nebo Klebetnice z Hluku. Do pěkného kamenného čbánečka. Když přijete na akci, kde je třeba pět mužských sborů, tak už to stává takové monotónní, jo, je to takové velmi podobné. Když zařadíte ty ženské sbory a dnešní ženské sbory si připravili takové scénky, které byly vtipné, nebo aspoň já jsem se dobře bavil, tak je to vždycky oživení. Například Klebetnice představili speciální flaškovou úpravu písně Stojí kača pri Šenkyši. V sobotu 10. října opět vyrazí stovky cyklistů na kole Vinohrady. Symbolicky tak uzavřou vinařské stezky a chybět nebude ani bohatý doprovodný program. 10.10. se na Slovácku symbolicky uzavřou vinařské cyklostezky. Stane se tak za pomoci už tradiční akce na kole Vinohrady, která každoročně na startu přivítá stovky cyklonadšenců. Tradice začala už v roce 2006 po vzoru jednorázové akce s Českým rozhlasem Brno po moravských vinařských stezkách a v Uherském Hradišti se mimořádně ujala. Od té doby ji proto na jaro a na podzimu organizuje zdejší sdružení pro rozvoj turistického ruchu Region Slovácko. Budeme mít už 10. zavírání, anebo teda 20. akci vlastně už z tohoto seriálu. K těm původním dvou stezkám, které byly vytipované od toho roku 2006, tak přibudlo vlastně dalších 5, takže dnes máme 7 celkově tras pro cyklisty a vlastně letos na jaro jsme měli novinku, že vlastně byly vytipovány i 2 trasy pro pěší. Novou záležitostí bude trasa na Salaš, určená pro rekreační cyklisty a rodiny s dětmi. Tato novinka bude navíc kombinací cyklo a pěší akce. Bude totiž možné vyrazit bez kola ke zdejší nové rozhledně, která rozhodně stojí za návštěvu. Registrace bude od 8.30 do 9.30. O 9:30 se akce vlastně bude zahájena a budou se startovat jednotlivé ty cyklostezky. Pak odpoledne po příjezdu na náměstí bude zase bohatý program, tentokrát s Českým rozhlasem 2, který zařadil tuto akci do svého seriálu Dvojka na cestách, takže návštěvníci se budou moci setkat s pánem Žmolíkem, bude nám pro dobrou náladu hrát a zpívat folklorní soubor Pentla z Boršic. Součástí bude samozřejmě i ochutnávka produkce místních vyhlášených vinařů, včetně z Brusu nové odrůdy z Polešovic. Na kole Vinohrady pak ukončí happening u uherskohradické sochy cyklistky, která stojí před obchodním domem Centrum. Do pátku je také možné zapojit se do internetového hlasování v soutěži a dávat tipy na jméno nového maskota městského informačního centra, kterým je krásný kovový papoušek. Vítězný tip bude ohodnocen právě v průběhu odpoledního programu na kole Vinohrady. Knihovna Bedřicha Beneše Buchlovana v pátek uzavře týden knihoven tradičním setkáním broučků. Ti se od knihovny vydají na Masarykovo náměstí, kde je připraven krátký kulturní program, včetně loutkové pohádky o hloupé huse. Závěrem akce pak bude lampionový průvod, který rozsvítí Masarykovo i Mariánské náměstí. Už v pátek v podvečer si mohou přijít na své milovníci folkové hudby. Klub kultury totiž od 19. hodiny odstartuje už 6. ročník hradičského folkoláčku. Ten v letošním roce nabídne místní a oblíbenou kapelu Děvčice, Slávka Janouška, Luboše Vondráka a otrokovickou kapelu Kapr. Od úterý až do pátku mají zájemci možnost si na městském informačním centru nebo v ekologickém centru Trnka a Žabka vyrobit krásného papírového draka. Toho pak bude možné hromadně vypustit v sobotu na Rochuzu, kde se chystá kromě pouštění i spousta zábavných doprovodných her a soutěží pro malé i velké. Uherskohradický magazín je u konce. Přeji vám příjemné podzimní dny.